Čago, Honza Hmulka. Vítejte u dnešní epizody podcastu Fairplay Thinker. Mým hostem je Radim Krajl z MMA Shorties. Už se chvilku známe, ale dneska jsme probrali jeho velký koníček a to je sbírání UFC kartiček. Svět, o kterém já bym úplný prd, ale zajímalo mě to a Radim o tom povyprávěl spoustu zajímavých věcí. Navíc na konci podcastu je soutěž o takový 4 balíčky sběratelských kart UFC, takže poslechněte a zasoutěžte si v komentech pod videem. Partnerem podcastu je choktopus.tv, vzdělávací server zaměřený na bojové sporty. Výhoda je ta, že ty instruktáže jsou v češtině. Ač většina z vás už určitě vládne angličtinou, tak furt poslechnout si to v rodném jazyce je prostě snazší. Navíc jsou to lidi, na jejich seminář můžete zajet, takže si myslím, že to má hlavu a patu. Choktopus.tv a slovový kód HOMOLAK15, abyste dostali 15% dolů. Druhým partnerem podcastu je goldnutrition.cz, doplňky stravy, vitamíny, to už znáte. Slovej kód na 10% je HOMOLAK10. Poděkovat chci Monster Energy za to, že mě vybavili drinkama na podcast a taky MMA Shorties za to, že sdílej a šířej tyhle ty podcasty po té naší komunitě. Na závěr vás chci pozvat na Hero Hero. Možnost, jak mě podporovat dlouhodobě. Pokud už nějakou dobu sledujete a baví vás to, co a jak dělám, tak pod videem a pod podcastem je odkaz na Hero Hero. Funguje to tak, že měsíčně posíláte pravidelnou částku, kterou jsem nastavil na 7 euro. Je to asi jako oběd, vstup do fitka nebo něco takového. Myslím si, že pokud vás to baví a chtěli byste píchnout, tak je to hratelná částka. Pár lidí už tam je, těm chci poděkovat a teď už pojďme na ten podcast. Čau, Radime. Čau, Wes. Čau. A jsme tady zase spolu, protože jsme říkali, že to je výjimečný a najednou jsme tady po druhý. Po druhý, a každopádně dneska teda speciální díl primárně o sběratelských kartičkách, plus teda evidentně i o nějakých dalších... sběratelských věcech, co se týče vlastně UFC. Memorabilia, a... jak se tomu říká. Tak no, můžeme to nazývat jako memorabilia. Úplně na začátek, já když jsem byl malej, tak jsem měl nějaký album, kam se lepily nějaký lepenky, to, co měl já, bylo WWF, nějaký World Wildlife Fund, nějaký zvířátka se sbírali. A poslední jsme se o tom bavili, tak jsme zjistili, že vlastně zatím stála stejná firma jako Panine, těch, jako za těma kartičkama na začátku. Jak tahle ta věc vlastně, znáš nějakou tu historii, jako jak to vzniklo, nebo kdo začal dělat a proč a vlastně něco takového? Vlastně Panini je jedno z nejstarších, ale z těch výrobců je jako dneska hrozně moc a vlastně máš toho fakt jako nepřeberné množství, ale Panini to dělá. Dá se říct, že v každém sportu už dneska, jako já už vlastně, když si nechávám posílat kartičky, že jo, z Ameriky, tak většinou ti posílají ještě jako něco navíc. My tě jako nalákali na něco dalšího. Ne, to ani tak ne, jako prostě pozornost, ten tak to. A nedávno mi přišel balíček jako olympijský her, takže je tam třeba jako skeletonisti jako USA a jako prostě... Všechno už dneska dělají, takže historii to má, jak už si říkal, vlastně s těma samolepkama, tak začínaly samolepky, pak to vlastně přešlo do těch kartiček a kartičky jsou vlastně dneska jako všeobecný fenomén a dneska už to lidi ani nepovažujou, no, samozřejmě z velké části je to furt nějaký sběratelství, ale dost lidí to bere jako velkou investici. Jo, hlavně jako v basketu, kde teďkon s mimochodem zrovna nedávno minulý měsíc se prodala kartička, která udělala rekord. A teď nevím, jestli to bylo 4,2 milionu bylo předtím dolarů. Za jednu kartičku. Za jednu kartičku a teď minulý měsíc to překonala roky karta LeBrona Jamese, podpis. A ta šla za 5 200 000, myslím, dolarů. 5 200 000 dolarů za kartičku. Takže jako lidi to berou i jako investici, a protože tady u těch dokonalý případ byl Kobe Bryant. Že? Lidi, byla to hvězda, lidi měli ty kartičky, že? A vlastně jak zemřel, tak cena vlastně průměrný kartičky s ním šla jako o, ne o 100 násobek, ale třeba o 200, o 300 násobek. Jo. To samý vlastně ty balíčky, kde se ještě mohl sehnat jako jeho podpis, tak to samý jako to vystřelilo hrozně raketově a
to samé se může stát vlastně v jakýmkoliv sportu, když umře nějaká hvězda, tak to získává jako na velký hodnotě, protože už ten podpis jako nesežené. Takže... A ta firma, která to vyrábí, tak má teda nějakou licenci s tou organizací, řekněme? UFC dřív vyráběl, začínali vlastně u Leaf, ty začínali taky nějak, popaníny taky jsou hrozně už starý Leaf. A vlastně pak to převzal ten Tops, dlouho to vlastně vycházelo u Topsu, ty na to měli licenci, až jim vlastně od tohohle toho roku skončila ta licence a převzalo to právě zase to Panini. Takže Panini dneska vlastní licenci vlastně na všechny ty sporty, jo, takže a proto jsou jako největší a bohužel i nejdražší. No, to je u toho Topsu, ty kartičky stály průměrný box jako okolo od třech až dejme tomu do 6 000, jo, a u Panini teďkonce vlastně vyšla první řada a ten box, jako, i když je tam těch karet jako násobně víc, tak stojí 32 000. Takže 10x tolik, dejme tomu. Jako, vem si, že si, já nevím, 10letý kluk a sbíráš kartičky, jo, kde na to máš prostě sehnat, jako ty peníze, že? Takže to je zase to co jako se mi nelíbí. Že na to nedosáhne prostě každý. No. Jasně, že nejde koupit prostě jedno malý balení třeba s 5 kartičkama. Jako ono se dá, jsou prodejci, který prostě koupí ten box, rozbalí ho a prodají ti to po jednom balení. Jenomže v tom balení je 12 kartiček a dáš za to stejně jako 3 000 za tady to. Že? Takže je to takový... Proto říkám, nejlepší jsou jako tady na to takzvané breaky. Jo, to jsou vlastně, si můžeš zaplatit, koupíš pozici a vlastně váhovou kategorii, kterou ti potom náhodně počítač přidělí. Jo. Takže dejme tomu, že ty si koupíš za, teď se prodává nejčastěji okolo 150 až 165 dolarů, což je, já nevím, nějakých necelých 4 000, 3 500. Takže ty si koupíš tu pozici a přihraje ti to třeba veltrovou váhu. Takže všichni ty bojovníci z veltrový váhy jdou prostě k tobě. Z toho celého balení? No. Takže to už je jako takový asi nejekonomičtější. Můžeš jako na tom a ty breaky dělá přímo ten výrobce, nebo to je nějaký prostředník, který to koupí a vlastně rozprodá? Hele, to můžeš dělat klidně i ty, to může udělat kdokoliv. Prostě si koupíš box a buď si ho necháš, anebo ho dáš jako na ten break. Jasně. Třeba sám si víš, že je to na tebe hodně peněz, těch 32 tisíc, tak si řekneš, no, sám si vemu dvě váhovky a ostatní rozprodám. Mm-hmm. Takže takhle to může fungovat. No. Yes. A to je teda balíček, je vždycky jedna váhovka, nebo je to nějak takhle dělat? Ne, to je namixovaný všeho. Mixlí, no, to, takže to máš v... Je tam vlastně kolik, 144 karet, nebo 124 karet, teď nevím, jestli kecám nebo ne, ale kolem tohohle toho čísla, takže, ale v celém tom checklistu je nějakých 200 karet, takže vlastně ty, když si koupíš ten box, tak už máš jistotu, že máš vlastně jako z toho checklistu většinu nazbíranou. Jo, ale pak jsou ještě druhá věc, ty podpisy. A podpisy jsou dva garantovaný na tu krabici. Že? A těch podpisů je tam jako mraky. Takže, nebo ne, oproti basketu jich je tam minimum. Jo, mraky jich je prostě třeba v basketu. Takže jsou náhodně v nějakém balíčku prostě nějaká podepsaná. No a když si vemeš tu váhovku, tak třeba nemusíš mít ani ten podpis, protože jsou tam dva. Že? Je teda fakt, že jako se nestává, že by tam byly dva podpisy ze stejné váhovky, že vždycky je tam jeden na jeden, což je dobrý tady na tom. Takže je tam nějaký zajímavý mix. A většinou jako stane se ti, že prostě jednou se mi stalo, že jsem si to koupil a neměl jsem tam ani jednu jako limitovanou kartu, jako nějaký base karty, tohle z toho. Base karta je jako základní karta právě z toho checklistu a pak máš ještě limitovaný a ty jsou vždycky dva na ten balíček. Máš tam 12 karet v tom balíčku a dvě jsou limitovaný vždycky, takže, nebo limitovaný. Jedna je silver a druhá by měla být jako limit. A silver je prostě lepší base karta, takže takhle. A taky má jako o něco větší hodnotu. A jak jsou teda kategorie těch karet? Dole je base, to je nejobyčejnější? To je nejobyčejnější, to je základ, to je prostě 200 karet z toho checklistu.
No a pak třeba u Topsu, tak tam jich bylo 5-6, myslím. 5-6, něco takového. No a tady už máš limity jako 275, nejvyšší limit, pak to je 199, 149, 99, 75, 49, 25, 10, 8 a 1 z 1. Takže máš... Jo, a ještě vlastně teď udělali ještě 42 limit a pak tam máš nelimitovaný zelenou a silver. Takže dohromady, jako když chceš mít jako od jednoho bojovníka úplně všechny, tak i s base kartou je to 14 karet vlastně. Jo, a to musíš být prostě magor, aby jako se ti podařilo něco takového sehnat, jako kdyby si chtěl sbírat třeba, já nevím, Chabíba, že jo. Tak jeho karta, myslím, 1-1 se vytáhla, bejska, bez podpisu, a ta se prodala okolo 250 tisíc. A ty karty těm zápasníkům vycházejí jednou jako za rok, nebo prostě ne, jenom jednou jako za jejich kariéru? Ne. Právě, že třeba u Topsu, tam to bylo daný, že vycházeli, jmenovalo se to UFC Knockout, pak UFC Chrome a UFC Muzeum. Prostě tady ty tři vycházeli do roka vždycky. Mm-hmm. A teďkonc to Panini, tak to má, že vyšlo UFC Prism, teďkonc bude vycházet UFC Select, pak budou vycházet UFC Chronicles a na Vánoce by měli přijít UFC Immaculate, a to je taková ta úplně jako nejvyšší řada, kde máš v tom balíčku 10 karet a stojí to taky 30 tisíc. To je prostě úplně strašný, akorát to provedení je takový honosnější a vypadá to noblesně, ty karty. Takže proto je to takhle drahý. No, to už je jako šílený. U basketu tam třeba jmenuje se to NBA Opulence, už jenom ten název Opulence, takový honosnej, tak tam právě 8 karet v tom balíčku a prodává se to za 55 tisíc. A jako tam když chytneš jako tu roký kartu těch jako největších hvězd, tak ty se zase prodávají třeba, když je ten limit nižší jak 25, tak a je tam podpis, tak to už se prodává 200 a víš, jako tady ty karty. Nějak jsme se o tom už bavili a zmínil si, že někdo sbíral kartičky kladenských hokejistů a měli podepsaný jako vlastně od nich osobně. No, ale že vlastně to má nižší cenu než ten... Říkal o Gajdovi toho jádra. Ano. Až vlastně to má, vlastně nemá takovou cenu jako ten jejich certifikovaný podpis. Spíš to tu kartičku znehodnocuje. Vlastně když by si měl kartičku Jirky Procházky nějakou, nebo prostě která není oficiálně podepsaná, nemá to tam napsaný, že to je official vlastně od toho Panini, tak pro tebe je to asi jako super, mám podepsanou jako kartičku, že jo? Mám jeho podpis. Možná i ta kartička jako bude mít nějakou jako vyšší hodnotu než tu aktuální tý base karty, ale nebude to mít vlastně tu hodnotu té karty, která je oficiálně podepsaná. Takže vlastně dejme tomu, že base karta Jirky se prodává od, dejme tomu, 800, ty bys to měl podepsaný, tak bys to prodal třeba za 1200. Takže to je lepší, jako když jich máš hodně těch kartiček, base kartiček, tak jednu si nechat podepsat a máš to jako pro sebe. Jako že... A to je jako pro ten pocit, tak je to dobrý. Že? Ale dřív vlastně ty podpisy nevycházely ani, že? Když jsme byli malí a vycházela extraliga, tak tam podepsané kartičky prostě nebyly. Tam ti vyšel prostě Jágr na kartičce a měl si Jágra, že? Tak si to nechal podepsat. Jo, jo. A v té době to bylo cenný, jako když už jsi to měl, ale ten princip vlastně se otočil a je to spíš dneska jako znehodnocení té karty, no. Jako, že když by si to nás nabízel jako sběratelovi, který sbírá ty oficiální kartičky, tak se ti vysměje a řekne, no. To ne. Jako na internetu, na eBay, kde vlastně se prodávají nejvíc ty karty, tak tam hodně lidí jako prodává, co jsem teď viděl, tak Chabíba, protože jemu moc podpis jako nevycházel, on se moc nepodepisoval. A
tam za to jsou jako schopní ty lidi jako zaplatit hodně. Jo, ale zase druhá věc je autentičnost toho podpisu. No, jasně, když to máš na té kartě od toho topsu, nebo... Tak je to prostě oficiálně. Tak víš, že to je potvrzený od nich. Jasně. Jo, tam vlastně, já to můžu rovnou ukázat. Jo. Ono, když se podíváš jako zblízka, že se to tam leskne, tak a? Je to oficiální. To jo, je ten štítek. Jasně, zkusím ukázat. Podpis Jirky Procházky. Podpis Jirky Procházky a kartička se blejská. No, a když náhodou máš takovouhle kartičku, jaká je teda její cena? To bude každý zajímat. Teď je to, protože cenu určuje taky to, jestli je to roky. Roky znamená první sezóna vlastně jako v tom. Takže tohle je vlastně Jirky první oficiální kartička v UFC. Je tam napsané to RC, to roky. A to zvyšuje tu cenu toho. Yes. Jirka půjde o titul, jeho cena je prostě teďkonc se pohybuje. Tady zrovna tohle je limit 49 a na eBay se ta karta pohybuje od 11, 12 až do 20 tisíc zrovna tady. Takže není to levný a jestli se Jirkovi potvrdí vlastně ten titulák, tak třeba ty karty stoupají nejvíc, když se vždycky blíží těm zápasníkům zápas. Jo. To je, když to je titulový zápas, třeba teď on vlastně ohromně vyletěl Brandon Moreno, že? Jak seknul Figueiredo, tak ty jeho karty šly taky jako úplně... A ten taky má roky kartu právě tady v té sezóně. Takže to akorát tam nemá teda podpis. Ale obyčejné karty se teď prodávají. Já nevím, třeba i ten limit nejvyšší 275, tak jsem teď někde viděl, že to někdo prodával za 3,5 tisíce. Jo, a kdyby se Jirka stal šampionem, jako nechci předvídat, ale třeba jako kolem 30 ta karta bude mít jako cenu. Takže... Já jsem chtěl říct, že už teď je dražší než můj telefon, ale to bude... No i můj, hele. Takže... To je masakr. Skvělý, tyhle. No. Takže to je jako ty ceny, to je jako loterie, máš to prostě jako investici a buď tomu věříš, anebo tomu nevěříš. No. To máš jak s Bitcoinem asi dneska. Dobrý příměr. A obchoduje se s tím teda primárně na eBay? Primárně na eBay, na facebookových skupinách, ale primárně asi na eBay, tam je toho jako nepřeberný množství, od každého sportu, tam kdyby si chtěl kriketové kartičky, tak tam seženeš kriketové kartičky. Curlingový dělají taky? Taky, to mi taky přišlo právě. Ne. Jak mi poslal, že z té olympiády, tak tam byly curling, skeleton, všechno tam bylo. Pustý. Jo, všechno teda amíci, jako americká reprezentace, takže to. Můžeme si klidně ukázat ty kartičky, jak vypadají ty limity a takhle. Tady to jsou ty kartičky od toho topsu. Jo, to jsou ty starší teda? To jsou ty starší. Tady to je limit 88, se dělá zelený, tak dej mi jen Maja. Tohle je z roku vlastně ten Damien Maia, tak to je z roku 2020, tady z roku 2019, vlastně ať to můžete porovnat, jo, tak Valentina Ševčenko a zelený limit 149, jo. Oni jako jednou udělají zelený limit 88, pak udělají zelený limit 149 a ty lidi v tom mají potom bordel. Z vás by to jenom poslouchal na audio, tak si pak mrkněte na video, protože jsou ty kartičky hrozně pěkný. Jo, a to jsou to jsou ty nový právě ty Prism, jak to převzalo to Panini. Aha. Jo, tak to je fakt teda, když jsi říkal, že to je 2020, tak to znamená, že oni to přebrali fakt jako teď, aktuálně 2021. Jako nově, no. Jasně. A vlastně ten rozdíl, jasně, ty karty jsou prostě dražší, ale je to na nich vidět, tady to je jako papír a tady to už je... Jako prostě, když si to ten člověk veme do ruky, tak prostě ten rozdíl pocítí. Takže to jsou ty nový. Jaký jsou nejstarší? Hele, to mám tady, jako já jsem, jo, mám ty, vzal jsem je. Tě. Tady třeba Ronda Rousey ještě z roku 2017, byčejná base karta.
Tady to je třeba ta high-hand série, ta vyšší třída. Jo, vidíš, jak je ta karta tlustá. Jo. Jasně. Tak to je ještě od Topsů vlastně poslední, co vyšla. Aha. Jmenovalo se to UFC Muzeum. Aha. Jo, a nechápal jsem teda, jako, proč je to vyšší třída, když tam... Ono by se jako to evokuje k tomu, že tam jsou ty nejlepší bojovníci, že jo, třeba. Jo, ale měl si tam i takový bojovníky jako Ráchel Ostovič, jo, která vyletěla, ještě než jí to vydali, tak vyletěla vlastně zase. Takže to bylo takový, když si koupil ten balíček vlastně za čtyřku a měl si tam jako podpis, tam bylo jenom 8 kartiček, že? Takže ty to nasralo prostě a byly tam 8 kartiček a 2 podpisy, 1 memorabilie a zbytek, 3 base karty a 2 limitované karty, jo, takže to bylo takový, jako buď si byl nasraný, anebo si byl happy, jo. Z těch starších, kteří dělali tohle z toho, takovýhle plagáte z roku 2014 nebo 2015. Aha. 2014, 2015 ta sezóna. UFC 125. No, takže dělali takovýhle, jako ty plagátky, že jo, ty postery. A zrovna na tom je Edgar versus Maynard a Gray Maynard vlastně je taky sběratel kartiček, jo, takže toho máme teď ve skupině v jedný americký. A tady to je takzvaný holofoil, že je přesto taková jako blištivá folie, taky vlastně to ten poster QFC 98. UFC 98 to furt ještě couváme teda dozadu. No, jasně, Conor. A tohle je nějaká teda base karta? Tohle je base karta, ale lidi Conora... Koupí všecko. No, tady mám takovou raritku, jako, ale je to z roku 2015. Aha. Ale Anderson Silva, když byl v Prideu, že? Takže to je taková raritní karta. A teď, kam jsem to dal? Tady, jak je ta samolepka TOPS, tak to vysvětlím. To je, když ty karty vyjdou a ten zápasník to nestihne podepsat, tak vlastně... Takže ty podpisy jsou jako reálně ty lidi u toho seděli a podepsali to? No jasně. Aha, já jsem celou žil v tom, že je to jako teda certifikovaný podpis? Jak který, že jo, tohle se liší, hele. Tady u té karty Jirka neseděl. Mm-hmm. Musel podepsat jenom ten papírek, jasně, který potom oni na to nalepili. No dobře, ale i tak jako. No, je to prostě jako jeho vlastní. No jasně, no. To je... OK. Ale tady to, tuhle kartu podepsala přímo Jessica Andrade. Jo, měla tu datu v ruce a tu datu podepsala. Jasně. Jasně. Tak, protože to, tam není ta nálepka na tom. Aha. A jí vyšla karta, škoda, že jsem to nevzal, jmenuje se to Redemption karta. To vytáhneš a to je prostě jenom obyčejná karta, kde je napsáno, tohle je podpis Jessica Andrade, zezadu máš kód, který se třeš a uplatníš ho na těch stránkách TOPSu. A oni ti potom zpětně pošlou tady tu kartičku takhle s tím s tou certifikovanou samolepkou a to jako dodatečně. No. Hustý. Hustý. Takže takhle. A co jsem teda ušel? Jako tím u mě ta cena té karty jako stoupla, protože já jsem si myslel, že to tištěný podpis, který teda jako je samozřejmě jeho, a jestli je to jako fakt jeho podpis, na, ne, prostě, to, který to, on vytvořil, tak to je super. Je to fakt to. Já v zápasnici musí mít docela brigádu to na podepisovat všechno. Hele, myslím si, že oni jim posílají 1000 těch samolepek vždycky na to období, takže musí se 1000krát jako podepsat. Jasně, co budou mít smluvně prostě daný, že musí. Já nevím, jestli to se to teďkon stýká toho, vlastně jak máš od Venomu, ty Initiative Fight Week Pay, jestli je to v tomhle tom zahrnutý, nebo jestli potom ještě ten TOPS nějak jako to, to se asi v nějakém rozhovoru zeptáme Jirky, tak jestli se to platí nějak jako zvlášť, jo, takže... A pak tady mám jednu raritku z roku 2012. Kecej, jak by řekl náš parťák Honza, to je můj kolega, Joe Hogan,
Joe Rogan, no. Kdyby to bylo o rok dřív, tak je to jeho roky karta. A tohle už jako, a ta jeho roky karta se prodávala jako teďkonc okolo 200-300 dolarů, jo, teda, takže 6-7 tisíc. A brown belt in Brazilian Jiu-Jitsu and former Taekwondo champion. Nice. To je dobrý věc. Tak to je pecka. Tady má ještě vlasy. No. Libový. V tom roce 2011, tak to tam měl jako úplně. Takže to. Tušíš, kolik máš karet? Na to se nevíte, já tam mám ještě basket, že jo, to, takže já mám teď si přijdu, jak stovky určitě. No, to spíš jako tisíce, jako, jaj. Jako několik tisíc, no, to, že už teď, když jsem prodávali nějaký karty, to, tak jsem tam spal už jako navíc ty base karty, to, abych se toho jako zbavoval, to, protože už jako, jsem otevřel jeden šuplík, tyve, říkám karty, tyve, otevřel jsem druhý šuplík, obaly na karty, tyve, přihrádka, zase obaly na karty, tyve, no, jako přetejkalo mi to tam hrozně. No, ono, jak nakupuješ, že jo, ty breaky, tyve, tak v těch breakách tyve, ti toho jako může přijít jako někdy nesmysl, tyve, ani někdy jako málo. Ale já jsem měl teda jako v uvozovkách štěstí, že mi to chodilo hodně, ale ne zase jako tolik dobrých karet, jo, to je, takže ale musím zaklepat, že se jako celkem dařilo, což je hlavně. Jo, tady to je zase to muzeum, ta vyšší řada, tak tady je vždycky jako memorabilie, tady je kus oktagonu. Yes, a to je další, jsou nějaký karty, tohle to povím za chviličku, no. Včetně ty, kterou jsem teďko dostal, že je tam kus buď to z oktagonu nebo z zápasového oblečení toho přesně člověka. Tak. A tady to je kus oktagonu z UFC 230. Ciara Eubanks v limitu 75. Takže tak. Já vám teda povím, že já jsem se zmínil před Radimem, protože za chvíličku je hotový nový studio, nová kára, a že bych tam chtěl mít kartu mýho oblíbence Forresta Griffina, tak nelenil a dostal jsem tady tu fajnovku s Forestem, je tam kus oktagonu z UFC 126 a je to z 50, pátá z 50, takže libový jako kráva. Takže až bude nový studio, tak tam bude. Ještě bude podpis, okay. Který teď putuje z Číny, nevím kde momentálně, ale určitě se nějak doplazí. Ale takže Forest bude s náma jezdit v novém studiu. A vlastně co tady máme dál, ještě zase tady máme Dominika Cruze, taky tohle z roku 2017, to je na těch kartách i vidět, vlastně jak se to posunuje, že tady to je takový jako horší, když prostě každý ten ročník má určitě něco svýho a i když některý jako ročníky vypadají třeba 2018, ještě v tom topsu vypadalo, já se podívám, jestli tu mám, jestli jsem nějaký ročník 2018 vzal. Vzal jsem hodně dobrý 2018. Khabib v limitu 99, tak ta karta jako mi přijde jako hezčí než ten 2019, který je třeba tady, já nevím, jestli, to je asi na vkusu trošku, na vkusu, ale jo, to, takže posuďte sami, takže tak. Jo, a hlavně jako, ono ty karty tady jsou bez obalu, na což je hodně to jsem to bral narychlo. A na to jsou sběratelé alergický, že jo, protože jakmile tomu poškodíš růžek nebo to, ale tak naštěstí tady nejsou extra drahý karty až na toho Khabiba, jo. A jinak se to dává takhle do těch... No je tvrdý plastový obal. Plastový obal, kterýmu se říká top loader. Aha. A vlastně tak v tomhle by si měl vlastně skladovat kartičky, ani ne v albumu, ale v tomhle. Aby měli tu hodnotu, kterou jako mají mít. Přesně tak, protože v albumu se ti tam může poškodit růžek, cokoliv. Zrovna teď jsem poprvé, jako co prodávám kartičky, tak se mi stalo, posílal jsem právě z těch nových produktů, těch paníny Khabiba v limitu 199, prodával jsem ho za $200,
A nějak 3 týdny nic, v pohodě, a najednou předevčírem týpek se mi ozve, co jsem mu to prodal a že chce jako to vrátit peníze. Tak jsem mu nejdřív napsal, jako prosím tě, uklidni se, jako co jde, jako, tak ta karta, hele, já jsem ji vytáhl z toho boxu a hned jsem ji dal do tohoto plouderu, že já jsem na ty karty jako opatrnej, na ty ceny samozřejmě, nebo na všechny jako ty limitky, takže to, protože si uvědomuji cenu toho, že když tomu škrábnu to růžek nebo tohle z toho, tak to ztrácí hned tu hodnotu, že jo. A teda tak jako nakonec jsme se domluvili, že mu pošlu ještě teda jako silver chabíba a že mu nic vracet nebudu. Silver chabíb, jako přišel jsem o $90 třeba. A co s tím bylo špatně teda? Hele, to je právě ono, jak ty karty jsou stříbrný a jak jsou takový... Tady prostě měl takový jako škrábaneček, jo, ale prostě nebylo to vidět, jo. Takže on ještě mi posílal jako fotku, jakože přímo jako takhle na světle. No já z toho byl teda špatnej, že jako říkám, špatná pověst, tohle, ale on jako potom mi poděkoval, jakože, že se mnou byla jako rozumná řeč, že jsem mu hned jako nabídnul tu kompenzaci. A to, tak jako naštěstí se to vyřešilo a nakonec ještě jsme se bavili týpek z Bostonu, ne, z Pittsburghu. Já říkám, tam hrál Jaromír Jágr, který je skladna, že jo, hokej. Tak jako jsme, když jsem mu to prodal, tak jsme měli jako takovou přátelskou debatu právě o hokeji a tohle. Říkám, hele, já nejsem žádný jako Unterwassermann, který by tě chtěl podvést. A to vždycky se snažím s každým nějak domluvit a jako vyřešit tu situaci, aby to bylo ke spokojenosti obou dvou. Nicméně to teda světový fenomén, asi ty karty sbírají lidi po celém světě. Jo. Na jaký nejdivnější místo si posílal kartu? Hele, to... Severní Korea? Hele, posílal jsem kartu do Číny. A to bylo chvíli potom, co jsem začal jako prodávat kartu. A já říkám, jako týpek zaplatil přes PayPal, všechno OK, a adresa tam byla v těch jejich hákách, že jo, jako křížek, no, přesně tak. Já říkám, a kam to mám teda poslat, tyhle? Tak, jako mu píšu, jestli mi může poslat, anglicky, že jo, mu píšu, jestli mi může poslat svoji adresu, tak mi poslal jako znovu ty kliky háky, to. Říkám, ale takhle já ti tu kartu nemůžu poslat, já nevím, co to znamená. Tak pak jsme se nějak domluvili, že mi to teda poslal anglicky. Poslal jsem mu to. No jenom, že ta karta se mi asi po 2 měsících zase vrátila s tím, že to nešlo do ruky. Už zase oni nedokázali doručit, že to bylo v angličtině pravděpodobně. Nejspíš. Jako to, vrátilo se mi to s několika známkama novejma, jo, to, na tom nalepenýma zase s kliky hákama. Jo. A na tom potom jenom razítko nedoručeno. Takže já jsem mu psal, jakože ta karta se mi vrátila. Ještě to byla docela jako drahá karta, asi za $120-140 i s poštou. A ten kluk už se mi ani nevozval, nechtěl vrátit peníze, nic. Takže... Že frajera zavřeli za to, že chtěl něco západního. Snad ne. Hele, jako, když kupuješ... To je taky zajímavý, jak, když to asi nevím, jestli bych chtěl říkat, tyho, že neplatíš clo, tyho, když to sem jde z Číny, tyho, protože oni jak to pošlou a jsou na tom ty kliky háky na tom celním prohlášení, tak to nikdo neřeší. Že? Takže tam si můžeš objednávat, protože já jako objednávám docela často karty z Číny, většinou ani nechtějí poštovný, to je taky jako zajímavý. A to s Čínou jako je takhle nějak zvláště nastavený. No, no a vlastně z Ameriky, tam se platí poštovní clo, jako to clo, jako, to je zabiják, ultra zabiják, jako já kolik jsem dal na clu, to je šílenost. A tam chtějí ještě za poštu jako většinou, to nějak zprůměruju na tom eBay, jako když se domluvíš ve skupině s lidma, tak tam je to v pohodě.
neplatíš většinou ani clo, protože ti na obálku napíšou $20 a ono do nějakých $25 je to free, že to projde přes celnici a dojde to. Ale to, když to koupíš na eBay, tam ti to ještě neuvede to clo, najednou koupíš kartu třeba za trojku a musíš, že do Štěrbohol na celnici, kde prosedíš většinou půl dne, tak to je takový jako větší úskalí toho sbírání. No. Je to takový nutný zlom. O to větší to má cen. No, oni si to právě ty lidi jako neuvědomujou, jako že tím ztrácíš ten čas ještě jako na té celnici a ještě se, že ještě jako platí za to clo a většinou by to jako chtěli to co nejlevnější. No. Ale tak to chce každé pochopitelný, jako tohle, že a hlavně jako u nás podle mě ještě to nemá jako pořádně vybudovanou tu tradici, jako lidi vidějí UFC karty a nerozlišují tam třeba to roky, že to má větší cenu. Prostě si řeknou, kartička je a pak ti řeknou, jako máš to moc drahý nebo takhle, ale prostě jako chce to, hele, jako já jsem taky ze začátku jako věděl o tom úplný prd, ale prostě já do čeho se jako natchnu, tak to prostě jako dopodrobna jako studiu a snažím se jako o tom jako zjišťovat co nejvíce, takže hned jsem jako navázal kontakty v Austrálii, v Americe, psal jsem si, že s těma lidma, protože jsem začal sbírat, teď se k tomu dostáváme, skeče. Jo, takže vlastně jsem si říkal, jsem si s ním psal vlastně, jaký umělci jsou jako drahý, tohle z toho, jakou mají hodnotu ty skeče reálnou a tohle jako podobně. A o všech těch kartičkách jako jsem chtěl něco vědět a nasát ty největší jako vědomosti, abych jako, nechci říct jako machroval, ale abych prostě o tom věděl něco. Jo. Takže to... Pochopil jsem vlastně smysl. U těch paníny je zase, tam máš čistě označený roky jenom, ale když to tops, já teď nevím, no, ta Jessica Andrade to mít nebude. Nebude. Tak tops dělal, když se ti ten zápasník podepsal jako úplně poprvý, tak si tam měl ještě jako first auto, jo, což zase zvyšovalo tu cenu, že to byl první podpis. Jo. Mohl mít klidně kartičku už 2 roky, ale nebyl podepsaný nikde a podpis mu vyšel až 2 roky potom. Takže first auto bylo vždycky jako dražší. Takže to. No a tady se dostávám k těm sketchům a to je jako asi moje největší záliba, i když teď jsem teda jako jich pár obětoval kvůli Jirkovi. To je pochopitelný, jo, a začnu asi tím nejdražším, co tady mám, to je vlastně sketch Tonyho Fergusona od umělce Breda Utterstorma, což je nejlíp hodnocený umělec právě v tom biznise vlastně, a tyhle ty karty od tohohle toho umělce, to už je prostě, když to řeknu, umělecká práce. Tady koukám, že to taky zastřešoval ten TOPS. TOPS, to znamená, no, že jasně. Je to zase jakoby v rámci celé té firmy běží tady ta věc, jenom jsou to prostě autorský kresby od těch daných lidí. Jo. Jasně. Oni už vždycky dostali tady ty kartičky a na to museli nakreslit ten sketch a dejme tomu, že v té sérii udělali třeba, já nevím, 20 sketchů, 3 si mohli nechat a prodat je, aby jako... Protože oni je neplatili ten TOPS za to, že to nakreslili. Ale oni se je mohli prodat. Ale zezadu bylo potom napsáno, jako tady to je originál od TOPSu, ale oni, když to prodávali, tak tam museli mít napsáno AP, což znamená Artist Proof, jo. Jako originál od toho umělce. Mhm. Ale ta cena jako nějak to tu hodnotu
nesnižuje, protože je to de facto furt to samý, a akorát ty dáváš, ty máš tu možnost, aby si přispěl těm umělcům vlastně. Pro mě to vlastně mohlo být ještě cennější jako pocitově, no, protože vlastně přesně. Tady ten vlastně ten Brett Utterstorm, tak se léčí z rakoviny, jo? Takže kdyby umřel, tak ta karta má hned za sebe. To odboču, ale nehezký říkat takhle, ale rozumím. Je to prostě jako zase jako další věc, jako jsem to říkal s tím Kobe Bryantem. Jo? A už sama o sobě tady ta karta může mít cenu. Ty jeho podpisy se prodávají prostě nesmyslně draze. Jo? Třeba Diaz nedávno se prodal za 32 tisíce. Takže je to sice jenom obrázek jako nakreslený. Nemá tam ani paradoxně ten Tony ten podpis, ale je to jeden z nejlíp hodnocených umělců. Tady potom asi číslo 2 až 3, to je jako v hodnocení Ken Carl a Khabib. Jo, tady ten člověk jako sám má svoji vlastně firmu na skeče. U něj jako to trvá fakt hrozně dlouho. Seš jako v pořadníku na x měsíců, můžeš si objednat kartu a dostaneš jí. Nechci přehánět, ale třeba za 10 měsíců, za rok, jo. A ještě tě to stojí $300-400, to je podle toho, jako co chceš, jo. Takže to. A tady, jelikož mu vyšla jediná sada v roce 2018 pod Topsem, tak taky jako chodili kolem $500, jo, a víc. Takže to. Tady mám jednoho ze dvou Conorů. Taky od celkem jako dobře hodnoceného umělce, Darren Pipe. Jo, a zase jako každý vlastně ten sketch je nějakým způsobem jiný. Jo, a je one of one, tak je to prostě vždycky je to originál, je to jedna z jedný. Jo, yes. Nemůže být jiný. Takže to je prostě od nich nakreslená přímo ta jedna karta a není nic jiného. Není nic jiného. Ty krása. Vždycky tady tu kopii už prostě neseženeš. Jasně. Jo, a tím on se zavazuje, že to ani nenakreslí někomu jinému. Jako. Jo, hustý. No a pak máš takzvaný gradovaný karty, to jsou takhle jakoby v tom rámečku. To si můžeš nechat poslat, teda, a oni ti, vlastně tady vidíš to hodnocení. A to je, jak je ta karta vycentrovaná, když bychom dávali třeba tady tu kartu, tak tam vlastně, jestli máš pořádku rohy, jaká je autentičnost toho podpisu, tak na základě toho ti tam oni potom dají tu známku. Jo. Takže jakoby nějaká autorita ji ohodnotí a dá tomu prostě... Přesně tak. Yes. Míša Tate. Crazy, ty brdě. No. Kdyby někdo hezky kreslil a chtěl takovouhle věc udělat, tak má napsat Topsu, ale já tam kreslím, co je na to. Ne, tak má napsat mě a nějak se domluvíme a rozjedeme tady nový biznis. A to je myšlenka. Jo, jako třeba, jak se tady pokoušel udělat karty Octagon. A to nějakým způsobem funguje, ne? Vyšla jedna série a tím to jako skončilo a ještě ty karty udělali jako... Já nechci být jako ošklivej, ale odflákli to, jo. Aha. Protože vím, že je tady firma, která vyrábí ty kartičky, a oni jako si nechali udělat jednu jako z těch levnějších sérií, a kdyby to udělali pořádně, tak a zase já si chápu, že nevěděli, jestli to bude mít úspěch nebo ne, za zkoušku jako první série asi jako ty kartičky jsou jak ale to prostě na zkoušku dobrý asi, ale pokud by chtěli vydávat znova jako nějakou druhou sérii, nějaký pokračování, tak tady u nás přímo v Čechách jsou výrobci, který dělají něco podobného, jako jsou zrovna ty muzea, a dělají to ještě líp. Jo, jako samozřejmě si připlatíš, ale má to prostě už nějaký ten punc té kvality. Jo. Takhle se teď dělali zrovna kladenský hokejisti, to bylo k výročí nějakému,
a nechali si to udělat, nechalo to udělat Kladno, nebo teď nevím, jestli to bylo Kladno nebo nějaký vydavatelství. Vyšlo tam, myslím, v limitu nějakým určitým, nechci kecat, kolik toho bylo jágrové, že jo, podepsaný a tohle. A to vypadalo tak jako suprově, že prostě i v českých podmínkách, tak to tady ty lidi dělají. A vlastně stačí jenom vlastně asi chtít nedělat limitované plechovky a nacpat to do tohohle třeba. Jako, protože ty karty měly úspěch, že jo? To je, tak jako lidi to kupovali. To podle mě je lepší jako mít hezky udělané kartičky, které opravdu jednou můžou mít tu cenu, to je, než jako mít doma, já nevím, 4 plechovky za 5 kg. To asi souhlasím. Kdyby nic jiného, jste jako s nás sbírá než plechovky, protože kam je chceš furt dávat. Jo, můžeš to měnit, že jo, jako plechovky si doma dáš, já nevím, na poličku a tam ti to schně, jako za rok to ani se toho nenapiješ, že jo. Takže... Ale možná ten nevypitý energeťák za 3 roky. Ti to bouchne, ty jo. Yes. Jak říkal Novotný, že za 20 let to bude mít cenu úplně. Za 20 let ti to udá. Se ti to sešretuje, jo. No, tak to je jedno. Kdyby prostě i v českých podmínkách to jde a určitě by bylo super, kdyby to OKTAGON udělal a nechal si na tom záležet prostě a udělal karty z memorabilí a tohle z toho, jako já bych byl nadšenej, že jo. Zase další píče, na kterou bych sbíral. kolik lidí u nás se tomu třeba může věnovat? Jako kartičkám obecně, nebo jako... Pojďme říct UFC, nebo jako bojový sporty. Hele, UFC, tak máme skupinu, kde, já nevím, cca 300 lidí, aktivních je tam, já nevím, 50-100. Že ten potenciál to má ohromný, akorát se prostě o tom neví. Jako, že vůbec nějaký karty jako UFC vycházejí, že lidi měli teď konce jako v podvědomí. Pravda je ta, že já jsem se o tom dozvěděl od tebe, taky jsem to netušil. Podvědomí ten OKTAGON, no, já vlastně, kde já jsem na to přišel, vlastně, když vydal OKTAGON kartičky, ne, to ne, já jsem o něco dřív nějak, asi lehce dřív předtím, než OKTAGON vydal ty kartičky, tak jsem brouzdal jako na internetu a tam jsem právě narazil na ty breaky, že se něco takového děje. A říkám, jako, kde bych tohle to jako mohl sehnat vůbec, takže já zvídavej, že, tak jsem začal pátrat, no. Nakonec právě jsem objevil prodejnu. Prodejnu v Praze v Dejvicích. Jmenuje se to www.kartičkárna.cz, to vidíme potom do popisku. A to je, hele, já jsem, jakmile jsem vlastně viděl několik těch breaků toho UFC, tak jako říkám, tyhle to musím mít, jo, prostě, až takhle mě to jako pohltilo. No a koukal jsem na to přes víkend a vlastně hned v pondělí jsem byl nastartovaný v té kartičkárně, protože to bylo v Dejvicích. Mm-hmm. Já jsem pracoval v té době na Letný, takže po práci jsem šel hned to tam. No hele, malinký krámek, a je všechno tam, jo, tam prostě kartičky fotbalu, UFC, baseballu, amerického fotbalu, hokeje. A tyhle, když jsem otevřel ty dveře, tyhle, tak na mě to dejchlo jako do těch dětských let. Tyhle, já jsem si přišel jak v ráji, i prostě, když mi bylo v té době teďkon z 33, 32, tak já jsem si přišel jak dítě, který prostě vstoupí do toho, aha, mami, kup mi lízátko, nebo tohle. Ale s tím rozdílem, že teďko si můžu koupit sám. No, jasně. Což je veselější. A to, tak hned s tím majitelem, s tím Honzou, to je tak jako, jsme si sedli lidsky a vlastně jsme kamarádi, spolupracujeme vlastně doteď nějakým způsobem. Teď mu tady dělám reklamu, že jo, takže to, a on má suverénně největší výběr jako u nás, jako na všechno, prostě na všechny ty sporty, takže kdybyste chtěli, tak www.kartičkárna.cz, tam jako seženete všechno potřebné. A co není, tak se objedná. Je to flexibilní. Všechno jde. Přesně tak, všechno jde. A říkám, no, tam mě to prostě nadchlo.
už jenom tím krámkem, on jak je malinký a všude okolo je něco, prostě tam jsou i tady ty postavičky, tam se ženeš, tyhle teda ne, to je jako, už jako raritka, která se jako málo schání. To je zase další z mojeho hobby, teda já co můžu, to sbírám, že jo, takže to. A tenhle George zrovna teda. No jasně, no, tady taky George. Tak tyhle ty mi teda přijde jako fakt hrozný teda na rovinu. To by mě asi neoslovilo, ale tenhle George je dobrý. To jsou takový ty klasický funko. No, no jasně. Ten kabip ještě jako celkem ujde, to je, díky tomu, že mu dali tu hůčku jeho, yes. Jinak by ho asi to. Tak. A třeba můj brácha by z toho byl nadšený, vždycky koupil nějaký postavičky, nějaký hry. A víc jsou přesně takový dost velkou hlavou a říkám, co si na tom líbí, ty vej, to je hrozný. Ale já jsem ho nepochopil, prostě on to vidí, že je to super. No tady to je z roku, myslím, 2012. Teď, kdy bylo UFC 129. No, 129, to je 126 a je 2018. No, ale to nemůžeš takhle brát, aha. Že to tam jsou i zpátky, že jo. Dobře. Jo, ale počkej, ono by to mohlo být napsané. No nicméně, tady ty figurky se prodávaly i limitky, jo, třeba, že se jich udělalo jenom 1000, jo, což není teda případ týhletý zrovna. Ta je teda taky udělaná jako by v limitu, ale udělalo se jich třeba 100 000 tady, takže jako je jich hodně a to už se jako moc jako raritka nepočítá, jo. Máš tam vlastně ten starý UFC pass, nebo ne ten úplně starý, ale ten, který se používal donedávna. To musím ukázat, protože to je jako věc, která se mi hrozně líbí. Já mám doma podle mě v tomhle designu, nebo nemám já, ale dal jsem to bráchovi Andersona Silvu. Jsem ho přivez, když jsme byli v Brazílii na světě 2013. A myslím, že to byla takováhle krabička, prostě Anderson Silva. S tím, že ho má brácha, takže samozřejmě rozbalený a omlácený, protože si s ním hrál zapať pámbu, ale... Já mám ještě limitku, kterou jsem neměl rozbalovat, že jo, to bylo v limitu 3500 a měl jsem dvě takovýhle, a to se jmenuje Octagon něco, a máš tam prostě, mi to ale přišlo prostě líto mít to zabalený, protože tam máš Octagon, máš tam dva bojovníky vždycky. Takže si to můžeš postavit. Přesně tak, já to mám doma vystavený ve vitríně, tam je vždycky jako půlka toho oktagonu a naproti sobě jedno je Brock Lesnar a Cain Velasquez a druhý je Randy Couture a Lyoto Machida. A těch se vyrobilo právě 3500 a kdyby to zůstalo, nebo 5000, abych nekecal teď, a kdyby to zůstalo v té krabici, tak dneska to má jako velkou cenu. Ale zase jsem si prostě říkal, mít to takhle v té krabici, zrovna ten oktagon jako nepostavený, tak je to prostě škoda. No. Tak jsem to vyndal a bohužel jsem to jako znehodnotil. Ale pro mě jako, já bych to asi ani neprodával dál, takže... Tak vlastně ideální, no, tak dělá ti to radost. Přesně tak. Je to v mý sbírce mých veteší nebo veteší, těch sběratelských prostě předmětů a já sbírám ono, co jde, jako lístky z fotbalu, jako kde jsem procestoval, že jo, a tohle z toho, to je tak, tohle z toho, to je moje prostě, ty lístky, akreditace na turnaje. Je fakt, že pásačky z turnaje on taky poschválený, to jako je hezký. Vždycky je to jako vzpomínka, co si tam prožil, že, nebo že si to mohl prožít, takže... Jako UFC, KSV, že jo, to. Yes. KSV má něco takovýhleho? Jako hračky, nebo... Hračky, karty, něco takovýhleho? Hele, myslím, jako oni ne, ale třeba Mamed Khalidov, tak ten je na kartičkách od Leafu, od starých, takže... Ale jestli jako měli na to licenci přímo od toho KSV, to nevím. Už jsem se na to ptal, pak jsme se k tomu nějak zakecali. Kdy s tím začali? Respektive, který jako no, udali třeba i zpětně nějaký UFC 1 zápasníky, karty nebo něco takového?
Jo, tak ono je to udělaný zpětně, že jo, jako když si vem, jako tady to je kartička z roku 2018, jasně, to, co jsem ti dal, ano, ano. Ale je tam kus oktagonu ze 126, která byla jo. X let jako předtím, takže oni to dělají takhle jako zpětně. Ono se to nedá vyrobit, že jo, aby v roce 2021 to vycházelo, že jo, kdy březen, tak aby si měl, protože třeba vyrobili karty Johna Jonese, že jo, tady na těch nových Prism, ale je tam psaný jako heavyweight, protože počítali s tím, že bude, už to nastupovat jako těžká váha, ale on jim udělal čáru přes rozpočet a nenastupuje vůbec, že jo. Takže to je paradox, ty máš kartičku Johna Jonese, to je jako sporný hrozně v tom breaku, že jo, protože chtěl by si mít, že jo, Johna Jonese a teď ti padne ta polotěžka, vytáhnou Johna Jonese a on jde do těžký, že jo, takže ty ho strouháš, naštěstí teda je tam podpis, který se jmenuje Champion's Signature, tomu se dostávám, to vypadá takhle, to je, že tam má převozený ten pás, ten zápasník, přes to, přes rameno, jasně, a tam je John Jones, a naštěstí je teda v té polotěžký, že jo, protože by to nedávalo smysl, aby měl pás tý těžký, že jo. Tady je Stipežek, který o něj přišel. Takže všechno půjde, jak má, tak se můžeš dočkat takovýhle karty s Jirkou Procházkou. Přesně tak, no. Když se mohli mít Champion Edition. A je dobrý, že tomu Jirkovi vyšly jako dvě ty kartičky s podpisem, jo. Jedna tady ta Sensational Signatures a druhá Octagon Signature. To je karta jako ve tvaru oktagonu. Takže tam má vlastně dva podpisy, jo. Takže těch karet je relativně s ním hodně, ale jsou hodně, hodně drahý. Teďkonc jako nejlevnější ten jeho podpis na té jako base kartě, která není ani silver nic, tak seženeš jako, když ho dobře seženeš, tak jako okolo 6000 třeba s poštou, jo. Nebo obyčejný podpis, no. Tak on ten jeho startový UFC je prostě raketa. A jako čím víc jako se bude blížit a potvrdí se, jako doufejme, že ten zápas bude jako o ten titul, tak ta jeho cena poletí jako raketově nahoru. To roký karta a jo, hele, vem si, že nevím, jestli se prodala, myslím si, že jo. Protože on tam měl oba už vytažený ty podpisy, jak ten Octagon Signature, tak ten Sensational Signature jedna z jedný. Oba šly kolem 300 000. Jo, to ještě není šampion, měl dva zápasy v UFC. Jo, takže a teď si vem, jako když se stane tím šampionem, jako on má cenu jako karta Conora McGregora roky. Hezky. To je, jo, vlastně tady v těch kartách, tak vlastně Jirka, Chamzat Chimájev, který tam teda nemá podpis, ale jeho karty jsou jako totálně ještě víc, protože jsou tam jenom ty limity a jsou ještě víc ustřelený než jako Jirka. Jo, a ten měl taky, že jo, kolik, dva nebo tři zápasy v UFC. Asi od titulu je celkem daleko, no daleko. Že nějakou dobu mu to potrvá, nevíme ještě, jako, kdy vůbec se vrátí zase. No a chodí to jako hrozně nesmyslně. No. Chandler chodil nesmyslně, než prohrál, protože měl taky roky a míci po něm byli jako hrozně lační. A i když teď taky má jako furt nějakou cenu. Askar Askarov, protože je neporaženej, tak má celkem, se prodává jako za dobře. Z těch šampionů. Jako paradoxní je, že se jako vůbec jako dobře neprodává Amanda Nunes, že její karty jsou jako levnější než Valentiny Ševčenko, jo. Přitom ona je dvojnásobná šampionka, že jo, a jako lidi na ní relativně jako ohrnujou nos, jo. Podpis Kamaru Usmana celkem drahý, protože tomu vyšel jako zároveň první podpis teďkonc vlastně v tomhle stavu. A řekl by si jako do něj, že se bude podepisovat nějakým klikyhákem jako Černoch, že jo, to on má normálně jak vysokoškolák, prostě úhledný, prostě podpis, že normálně podle pravítka. No jako polovysokoškolák s bakalářem, ale můj podpis není vůbec hezký.
A já si říkám, jako ten Camaru, teda to musel fakt jako... fakt si dává záležet na kraju. Já vím si, že jako takhle podepíšeš tisíc těch samolepek. Teda. Tak jestli podpisuje, tak kvalitně jako trénuje, možná tak má prostě hozený. No, a... ten jeho kvalitní jab stejný jak podpis. Tak, že? Tak. Takže to... Takže takhle, no. To, a co ještě nějaké takové ty věci, jako podepsaná rukavice třeba zápasníkem? To musí být strašný rakety za to, ne? Vůbec. Stojí to, ku podivu, méně než ty podpisy na kartičkách. Teda, ale teď konc a musíš zase k tomu mít jako nějaký ten certifikát. Glej, že to je pravý, přesně mama, tak. Jasně. A teď zrovna nedávno jsem koukal, byla aukce rukavice Johna Jonese. Já nechci kecat, ale jestli to šlo okolo 300 nebo 400 dolarů, něco takového. Jako. Hmm. To není žádná limitka, de facto si to můžeš nechat podepsat a potvrdit, že to je certifikovaný, že to je pravý. Jo, takže de facto je to jednoduchý, jako v uvozovkách. Jo. A ono hodně tady těch sběratelů, jako, jak cestuje na UFC, že jo, tak tam vždycky někoho odchytnou, nechají si to podepsat a pak si to nechají potvrdit. Takže, takže jako relativně to chodí jako za dobře, takže jako pokud by si chtěl mít doma rukavici s podpisem Johna Jonese, tak je to jednodušší pomalu, než mít jako limitovanou kartičku s podpisem Johna Jonese. Takže to. Ale ty memorabilie jako všechny, tady ty k tomu prostě patří, ty sběratelé sbírají, já nevím, podepsaný trenky, trička, všechno, to, jako co ten zápasník mohl mít na sobě. A jako dost těch zápasníků i komunikuje s těma sběratelema, že jo. To je hezký zase. Tak to. Nedávno zrovna, on má... To je Američan, ale má český kořeny, jmenuje se Kyle Kafka a sbírá právě Jessica Andráš. No a nedávno se s ní nějak potkal, on má třeba, já nevím, 2000 karet jako jenom Jessica Andráš. To je různý, jako on, jak já mám skeče, tak on má třeba 10 skečů jako s ní. Jo, a prostě hlavně jsem ho ještě nepochopil, jako proč zrovna Jessica Andráš, takže... No, prostě se ho si páčí, no. Ale proti gustu žádný disputát, jak se říká, takže to. A zrovna nedávno dával fotky, jak se to, jak se s ní sešel na nějakém hotelu a povídali si spolu x hodin a ona mu podepsala ještě další věci. Jako takže ty zápasníci jsou rádi vlastně jako když můžou s těma sběr, když tady s těma jako velkýma nadšencema můžou vlastně poklábosit to tam a jak říkám i nějaký zápasníci vlastně to sbírají taky. Teďkon s Jimmy Flake, jestli znáš, novej právě tady to bych mohl najít, jestli mi dáte chvilku, a já prostě vím kde je. Tady ten týpek, to je Rocky karta, že jo? Jimmy Flick, yes. Tak nedávno koukám v jedné skupině a tam Jimmy Flick, prosím, máte nějaké moje karty? Takže ještě Fred sbírá své karty. No jasně, víš, jo. Takže to, jak jsem říkal, ten Grain Maynard, to jsou taky jako aktivní ty sběratelé těch kartiček, takže i mezi těma zápasníkama to frčí, nevím, jestli tady někdo z České republiky teda taky sbírá kartičky, jestli ne, tak začněte, jako... Je to prýma. Je to prýma, akorát to teda jako leze do peněz a ono potom, když jako něco nazbíráš, když se ti podaří něco chytnout v těch breakách, tak jako relativně můžeš něco prodat dobře. Takže pak seš na svým jako každý gambler. Už to jako ten biznis nějak jako jede setrvačně, že do toho nemusíš jako cpát ty peníze. No, to, i když jako není to levná zábava. No.
Ještě něco tě zajímá? Pro mě to jako nový svět, otevřený relativně nedávno. Ale pro mě to bylo, jako, jak říkám, když jsem vstoupil do toho krámu, tak vím, že prostě kartičky jsem sbíral jako malej, měl jsem jich tuny, a stejnak mi to přišlo, jak když jsem v úplně novém světě. Posunulo se to, že dřív nějaký prosetky, skorky, tohle to, a ty podpisy nebyly, že dřív. A dneska to jsem měl vzít, aspoň ten basket, to jsem nevzal. Dneska máš je prostě jako knížku, kartičku, jo, kde máš třeba u té NBA, tak kus drezu, že jo, a plus ještě podpis toho basketbalisty, jo. To jsou prostě nádherný karty, jo. Sice to taky stojí hodně, ale a i u toho UFC, že jo, tam máš kartičku, třeba vycházeli, takhle si rozevřel, na jedné straně si měl, že jo, byl zápas Miocic Cormier, tak byl dual booklet, se to jmenoval, tady si měl, že jo, kus toho oktagonu a podpis Miočiče a na druhé straně to samý Cormiera. To jsou prostě věci, jako kterých si vážíš. No. To je takové, jako, si někdy doma takhle večer, dáš si kafe nebo pivo a podíváš se na to na něco? Jo, to tak prostě máš ty chvíle, ne? To prostě stálo tě to úsilí, peníze, takže a já hlavně jak to prodávám, tak to mám v ruce, to je taky jako můj třetí biznis, jo, že se tím živím jako tady tím obchodováním s tímhle ctím. Takže já to mám neustále v rukou, někdy mi to leze krkem, když musíš prostě nadepsat obálky a jít na poštu a to nemá nikdo rád. Já už jsem si na to zvyknul, v tom mi pomáhá i přítelkyně, ta nadepisuje obálky, takže za to jsem jí rád. Souhlas, máme stejně. Takže, že mi pomůže takhle. A jako jinak, jako taky ty, třeba ty skeče, tak já je mám ve vitrince, že jo, takže na to vlastně neustále vidím. A občas se přistihnu, že jo, když jdu spát a mám to rozsvícený a když to zasínám, tak se nastavím, pokochám se, zasnu. Dobrou noc. Protože v té vitrínce jako není málo peněz, že jo. Když se podíváš tady na těch pár, co jsem vybral, tak případný zloděj, dejte si pozor, mám doma dvě kočky. Jsou hrozně nebezpečný. Přesně tak. Jsem si takhle, to už třeba dva roky zpátky od kamaráda koupil fakt hezký nůž. Není to žádná jako nic super výjimečného, ale prostě krásná věc, prostě vyrobená ručně, všechno tohleto. A jednou začal se přesně tomu do ruky, jenom se vytáhnu, podívám se na ně, zase uklidím, ale mám z toho jako hezký pocit. To je přesně ono, jako kvůli čemu jsou tady ty věci, jako co s nima dělat. To prostě je jenom kvůli tomu pocitu, jako, jo, tak jako co dělat s podpisem stipeho. Koukneš se na to, jsi rád prostě, že to máš. Proč to sbírat, že jo? Prostě pro ten pocit. Existuje něco, jak se tomu říkalo, když se sbírali známky, tak byl modrý Mauricius, jak se tomu říkalo. No, jako je něco takovýhle mezi kartičkama těmahle? Myslíš jako vadnou kartičku? Já naravně nevím, co byl modrý Mauricius, a bylo to jako něco super cenýho. To je jediné, co o tom vím. A nevím, jestli to bylo kvůli vadě, nebo... Já právě nevím, jestli se modrýmu Mauriciovi říkalo jako známka, která vypadala, která měla být nějak, která měla nějaký kas, ale vlastně ten kas jí udala výjimečnou a měla... Tak to je možný. Ale nejsem si tím jistý, jo. Ale třeba teďkon jsem na to narazil hodně u karet NBA, tak tam byl... Oni mají tady ty samý ty prism, akorát, že jsou tam ty NBA hráči a byl tam hráč, který měl za sebou úplně jiný pozadí, než jako měli úplně, než měli všichni. A ještě tam měl jméno úplně někoho jiného. Jasně, prostě jo, úplně vadná věc. Přesně tak, úplně vadná věc. Ale ta vadná věc se prodávala jako líp. Ale nebylo to, že by to bylo prostě... byl to tenhle ten hráč, akorát, že byl udělaný prostě už takhle celkově. Takže
nedá se říct, že by byl jenom jeden jako výjimečný, nebo jako on byl jenom ten jeden výjimečný, ale těch karet měl X. Takže můžeš jí vlastně najít jakoby v každém malíčku, takže na to jako výjimečnost není, akorát je to prostě chyba ty tiskárny. Jasně, já jsem myslel spíš, jako jestli existuje nějaká karta, která je třeba 1-1 a je tam Conor potom zprazil Alda, nebo něco takového, která by měla jako nějakou mega hodnotu. No tak Rocky Conor 1-1 podpis. To bude top. To je top. No a pak paneš, že jako jsem ti říkal, teď se prodal ten LeBron James a nevím, jestli to byla 1-1, myslím, že to byl nějaký vyšší limit, jo. Ta Rocky karta za 5 200 000 jako dolarů. To je strašný číslo. To je prostě šílený, jo. Takže jako kam to půjde dál, tenhle stojí. A já jsem čekal, že třeba jako ten Kobe Bryant bude mít jako nějaký rekord, bude držet, jako když už nežije a v uvozovkách zatím jako se jeho karty prodávají jako celkem jako pod velkou cenou tady těch, co se prodali za 4-2 a za 5-2. Takže úplně crazy pro mě. Teď jde o to, jestli to nebyly jenom jako vypraný prachy, jako přes té koupitý kartičky. A jako furt je to zapsaný jako teďkonc nejvyšší to. Takže nějaký status to má. Ale je to hrozný, jako koupit tvoje kartičku za... To je úplně nesmysl, no. A fungují takové věci, jako já, když jsem byl malý, měl jsem samolepky, jak jsem přišel do školy, a řekli jsme, ale tohle mám dvakrát, tohle mám třikrát, pojďte vyměnit. No jasně, furt se vyměňuju. Jo, šmelí se? Už šmelí se, no. Jo, někdo je zase takovej, že radši sbírá takový ty míncený a radši jako vyměňuje, že jo. Takže, a já taky jako se snažím měnit, když to jde, jo. Takže já jsem zase takový specifický, že já toho sbírám hrozně málo a ty lidi třeba u nás, jako třeba ty skeče tady nezbírá nikdo, jo. Takže musím vlastně komunikovat s lidma ze zahraničí. Yes. Jo, a to samý vlastně ten nový produkt, ten Prism, tak to tady taky nikdo jako skoro nemá. Protože za prvý, jak je to drahý, tak si to nikdo nemůže moc dovolit. A u nás není zase jako to tolik lidí, který by kupovali ty breaky z toho, nebo o nich ani jako moc nevědí. Takže jako když to řeknu takhle, tak jako asi těch karet UFC, toho Prism mám teď konce jako úplně jeden z nejvíc, jo, takže ani ono není jako moc co měnit. A existuje třeba nějaká burza nebo něco takového, jako jestli si jakovýhle události, nebo už to běží jenom online? Jasně, dělají se, a tím, jak byla vlastně krize, pandemie, tak se vlastně nemohlo to. Byla jedna nějak ohlášená a musela být zrušená. Takže určitě bych se tam vypravil, protože bych taky rád jako ty lidi poznal. Jako s každým se jako dopisuju a vím, že je tady jako pár lidí, který jako jsou do toho zažraní stejně jako já třeba. A jako bylo by zajímavé se potkat na nějakém takovémhle místě na mini comic conu, a vlastně dát tam dohromady takovýhle ty sbírky, no, takže. Co ještě sbíráš, krom tohohle? Co jsem ti říkal, no, tady ty věci, ty lístky jako z fotbalu, kde jsem byl, jsem toho jako procestoval relativně hodně, tak ty si schovávám. Co jsem to sbíral? Já tam mám všude. Ono je, jakmile je to taky, jako, že se to dá sbírat, tak si to prostě nechám. Že? Okay. Takže jako měl jsem i nějaký. Co jsem to měl? A já jsem to vyhodil. Jsem měl nějaký komiksy, které by asi měly dneska cenu. Tím, že jsem se stěhoval, nechával jsem to. Možná to mám ještě jako u rodičů, ale nejsem si jistý, no, takže byly to komiksy. Jasně.
prostě to, co se dá sbírat, no to... Jo, teď já sbírám ještě to, marvelácký jako postavičky, že jo, to, a z Hry o trůny, to, toho mám taky jako plnou vitrínu, to, okay. Jo, ať už malý, nebo prostě větší, to, třeba Daenerys, jak letí na drakovi, to, tak ne Daenerys nočního krále, to, tak to. Sheldona tam máme, to, že z teorie velkého třesku a prostě takovýhle to. To, co se nám zrovna, jsme to začali sbírat právě s přítelkyní ty postavičky, protože se nám líbí Marvel, že jo. Tak nejvíc jako toho máme kolem Endgame a toho předtím, že jo, tak tohle a samozřejmě ta Hra o trůny, no, to je pravě. To byl fenomén. Já jsem viděl necelý první díl, nic víc. A nedělal jsi na tom ani? Ne. Dělal v Anglii. Jo. Ale tomu já jsem nějak unik. A teď už vím, kolik tak strašného tam toho je, tak se to nechci ani pouštět, protože nevím, kdybych to zkoup. Tam mě nasral ten konec, no, ta poslední série. No, to, že to utli tak jako divně a ani pořádně ten příběh jako nerozvedli. A Marvel nebo DC, tam máš teda asi jasno. Marvel, no, to je takový DC, to mě vždycky sral Superman jejich, jo. To je takový divnej, prostě, jako Batman, to je super, to, ale i když Batman versus Superman, to úplně jako dojebali bych řekl, takže to... Oni nedávno pustili, má to asi 4 hodiny. No tu, že jo, sebevražený oddíl, ne, Justice League. Justice League, viděl jsi to? Ještě ne. Ale to jako, je prej je to výborný. Právě, že mě kolik lidí říkal, že to je vlastně jako dobrý, až to má teda 4 hodiny, což je šílený. Já jsem teda jako, jak jsem ti říkal, že na Pánovi prstenu na trojce jsem byl 7x, nebo 5x, nebo 7x, teď už ani nevím, to má taky, že jo, 3,5 hodiny, to. Takže já jsem jako na dlouhý filmy jako relativně zvyklý. Ale ještě jsem se k tomu nedokopal, protože zase mě to odrazuje, protože je to DC, takže... Nicméně prý to má být dobrý, taky jsem neviděl. Ale... Já jsem natočet super recenze, hele, teda, jako, a prostě jenom z toho, i když nemám na co se koukat, teda, tak jako si to prostě nepustím, protože to je to DC, teda, jo. Já viděl jsem trailer, který mě prostě na to zaujal, teda, říkám, jo, to musím stáhnout. Nestáhl jsem to ještě, teda. Ještě vždycky si řekl, DC, teda. To je jasný. Nějak nedávno koukala přítelkyně sama nějak, to já jsem něco psal a koukala na Aquamana. Říkám, tyhle, co to je za píčovinu, to prostě... Mají to jiný, no? Mají to jiný, no, to mě jako... Nehejtujte mě potom za to v komentářích, že nemám rád DC, to Batman je dobrý, hele, to je... I když teď tam bude hrát ten Robert Pattinson, to což je takový... Mi nepřijde, že se hodí na Batmana, ale kdo ví, třeba to bude dobrý. No, jako, kdybych mohl sbírat filmy, tak sbírám filmy. Že? Dneska už ty DVDčko úplně nefrčej, no. A ještě se dají půl. Dřív jsem sbíral jako hip-hopový CDčka, ale to prostě jak jde ta doba dopředu a ty si to nemáš kde pustit, tak prostě to ani na to nechceš skladovat, protože... Můj parťák Alan furt jede gramodesky. To je prostě jeho věc a to je... Byl jsem u něj na kafe minulý týden a vlastně mi to přišlo jako hrozně super, že prostě jsme kecali, dohrala mu desky a přišel, otočil jí, pustil tu druhou stranu. Jako má to jako své kouzlo. Musím určitě říct, to má svoje kouzlo, ale... Já, abych měl vedle sebe jako nějaký jako kazeťák, pro mě to taky není, ale jak bylo to hezký to vidět. Jo, ale to jsem měl jako celkem slušnou sbírku těch CDček. Takže vlastně kartičky jsou jako ale odolný věku, protože no ty si nemusí přehrávat na ničem, to prostě máš v ruce výšší. V tom je jejich kouzlo. No, hlavně buď jako roste ta cena, anebo padá, že jo. U těch CDček dneska... Tam ti nevycházely, jako minimálně ti vycházely limity, že jo, to je nějaký. Ale furt, když budeš chtít ještě dneska, tak CDčka seženeš, že jo, to je prostě, to je taková jako věc,
Jo, ale když budeš chtít prostě roky kartu Conora McGregora, tak to už prostě jako jen tak neseženeš. Ty prostě byl jenom ten první rok. A... To samotná, ta jeho bejska se prodává jako za hrozný nesmysl. Teda, to, že třeba 100-200 dolarů prostě za to dáš jenom za obyčejnou prostě base kartu, která mu tehdy vyšla jako v tom roce 2012-13, no. Teď si nejsem jistý, něco takový dlouho. No, a Conor to byl fenomén a je furt, navzdory porážkám, tak jako jeho cena se prostě furt drží. No, a je to zvláštní, jako, nebo zvláštní, no, tak víme proč. No, prostě ten svět uhranul. Děláte dobře, to o tom řádno. Uhranul a... Jako až moc ho uhranul, prostě to je to šílený, no, tady v tom. Každopádně, kdybyste se to chtěli pustit, tak máte možnost mrknout se na kartičkárna.cz. Přesně tak. A nebo si teďko zasoutěžit, protože Radim zase přišel s nějakou soutěží. Všechno, co tady jste viděli, až na ty skeče a na Jirku Procházku a na tvýho Foresta, tak... O to si zahrajeme, udělám z toho 4 balíčky, takže budou 4 ceny, aha, různý mix těch. A co dáme za tu otázku? To bude strašně moc, ty vrdě. 4 balíčky. To fakt stojí teda, ale. No, okay. A za ty karty jsou různý, jsou tady jako cenově docela dobrý, takže někdo bude mít Joe Rogana s vlasama, jo, to je taky jako vzácnost. Teda. No, ty krása. OK, 4 balíčky, 4 ceny, takže 4 soutěže a dáme odpověď 1, 2, 3, 4. Já nevím, jak to uděláme. Ty brdě. já jsem vymýšlel minule za pochodu, tak to zkus vymyslet ty. No ať nám něco napíšou do komentářů, ale co? No tak to stáhneme k těm zápasníkům. Dáme, budu to, a kdo odpoví jako první správně, tak vyhrává. A musím udělat 4 otázky. No, první správně to se bude, je tam časový to? No do jakoby chronologicky. Jo, jo. Takže teoreticky. Ne, tak vybereme, proto nějak zalosujeme random, ať to není, že první okay, už nemusíš psát, že? Jasně, takže losujeme správné odpovědi. Přesně tak. Tak otázka jedna na jeden balíček. První rok, kdy Joe Rogan komentoval UFC. Dobrá. Druhý balíček. Tím skončila moje kreativita. Kdy měl Joe Rogan svůj první podcast? OK. A já to nevím. To se taky zjistit. Kdy byl první podcast Joe Rogana? A kdy byl první podcast Fairplay Finker? Třetí otázka. A kdy byly založeny MMA Shorties? Takže máme 4 otázky, rekapitulujeme. Otázka číslo 1. První UFC, který komentoval Joe Rogan. Druhá otázka, kdy vyšel první podcast Joe Rogana. Třetí otázka, kdy vyšel první podcast Fairplay Finker. A čtvrtá otázka, kdy byly založeny MMA Shorties. Čekaj, já to musím odpovědět na všechny 4, jo? Nebo... To je otázka. Jo, tak ať to... Takže kdo bude mít 4 správné odpovědi, tak se zařazuje do slosování. Stačí 3. Prostě odpovězte. A pak vylosujeme 4 výherce na 4 balíčky. 4 výherce na 4 balíčky. No. Kartiček, ať si má radím s kým psát. Minule mě výherce i navštívil, takže to... Cool. Takže třeba zase někoho novýho poznám. A budu ho moc zasvětit ještě do kartiček víc, jako čím víc sběratelů, tak tím líp, jako jedině. Super. Jak byly ty otázky, zopakuj ještě. Ještě jednou, první otázka, první UFC, který komentoval Joe Rogan. Přesně. Druhá otázka, kdy měl Rogan první podcast. Přesně. Třetí otázka, kdy byl první podcast Fairplay Finker. A čtvrtá otázka, kdy se založili MMA Shorties. Přesně. Když 4 otázky, 4 odpovědi, napište do komentů. Ty správný vytáhneme, vylosujeme 4 výherce. Posudí notářsky. Pod notářským dozorem. Přesně tak. Honzi Nováka. Yes. Dobrý. Krásná práce, ale děkuji moc. Máme to. Majsa a vidíme se u nějakého breakdownu brzy. Že? Přesně tak.